10 až 18 stupňový mrazy. Stalo úplně žlutá prsa. No, nejsme sami, pánové, nejsme sami, to je autobus. Co? Zajímalo, proč ta míra je takové zatím. Na kanále Chlapy, prosím vás, jak to vypadá na Budějovice? No, hele, máš to tam asi jako tady, no, drží se smí na silnici a docela to použije, ale někde to. Dobrá, díky. My jsme vyjeli tady z Hradce, takže vám moc poradíme, no, je to fantastické. Tak třeba dobře dojďte, ať se daří, ať se vůbec. Je taky dobře, dejte pustý, čau, to vypadá nekonce. No, to jsem koukal na navigaci někde vedle dálnice, že by to nechtělo být. Já jsem byl teď na desítce, tak na Budějovice to je přesně takovýhle, jako je to tady. Že tady to místama klouže, ale jinak se dá je. Přesně tak. Ale do Budějovice nic tam nemám, já se myslím potom dál, tak Kotěno, za Strakonice a tam dál to bude. No tak, ty hory, ale bez se vedou, to nevidí a tam. No, tam ty kopečky ty budou v prdeli, vole, no. No, to mě připadá, že to zašlo na pětkodu nahoruváš a pak ještě sousedovi se pomalazovat tam unazovat Dukáto a druhým sousedovi vorazovat Transita a pak já to makráto, tak já to jde. To už tady. No, právě, jak nám vypadá na cestáčkou kam kopce, tak jsem musel to, jak tam kopce jsou, no, ale to uspěvá jinýho, tak já si nepřesně Já osobně bych to risknul, vole, normálně nahoru na Brenner. Už jednou jsem úplně na to zapomněl a tou dlažbou jsem tam přijel. Krát jsem měl s kamenem a dojel mě Láďa Ferdešiů a jedeme, kecáme a když jsme byli, tam měl se náhodou takhle tam na Brince na to. Z toho byl tak vytřesnej, vole, že celou cestu přes Rakousko pomalu a jinam dolů. Protože vlastně tam máš ještě poslední možnost je vládnout. Tady bych potřeboval, abych tam zítra aspoň dojel a složil to a potom to je to prej na to nějak nechaj, nebo to čekají a stále všichni zaškodou, vole, proč to bylo takhle. Tak, já jsem to dělal, tak to je
najížděla, to mají vlastně to líbí, jak práší ten sníh, ale žádný slečky. No, já jsem byl ten pánek, tak takhle vidím. No, já jsem myslel, že tím to bylo lepší. Já přijel jsem na ten kříž na Štokerau, protože tam jsem mluvil s jedním, on povídá na ten hor a tam na to Majsau a tam jak je ta objížďka, tam prý vůbec nejezdí, vole, tam kolem prázdný, tam bys to vůbec nevěl. Jsem to vzal jako dolů na ten Holebrun a na Štokerau a potom po dálnici na Krems, ne? A tam od toho Štokerau, vole, tam už to bylo krásně roztolený mokro a u Kremzu už nebyl skoro vůbec žádný sníh. No, já jeden říkám to a druhý mi říkám plný opak, Ona shodou okolností, ta její kamarádka, protože to je Hradečačka, tak potřebovala v pátek zhrát si do krámu, nějakou reklamaci vyřídit, tak jeli ve čtvrtek na chalupu. Tady někde za Bystřicí mají chalupu, ten Rakušák její, co tam je vdaná, tak tam má rodiče nebo co, tak jeli na chalupu.